Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Další astronomické povídání, další natáčení. Toto je podzemí, nebo jsme akorát na úrovni? Jsme podzemí, úroveň země tady někde, jak končí ty světelné obrazy. Takže v podzemí brněnské hvězdárny a planetária mým ctěným respondentem už je pravidelný host Jirka Dušek. Ahoj. Ahoj. I když i to je špatně, já jsem vlastně hostem u tebe, protože ty jsi tady ředitelem a ty jsi tady. Jo, tak to jo, ale tak známe se už leta, že? Známe se od základní školy, že? Ano. To je strašný. Je to tak. A už tehdy... před 50 let, ne, před 40 lety jsme se znali. A už tehdy jsi byl úplně poblázněný do hvězd, to si pamatuju jako malý kluk, jak už tehdy si vyprávil věci, ze kterých jsem byl překvapený a vydrželo ti to krásně celý život. No, skvělé. Tak jako... Je faktem, že jak se říká, že někdy se rozhodneš už jako dětství a jdeš za tím svým cílem, tak mně se to teda stalo, no, jakože no. Mě osvítil, nechci Bůh svatý, ale ono mě osvítilo vlastně vysílání Československé státní televize, kde byl Vladimír Remek a mával na nás z paloby kosmické stanice Salut 6. A fakt si byl tak zasažen, že v tu chvíli... A mě to tak zasáhlo tenkrát, a že se stanu teda kosmonautem, jsem se rozhodl. Mě to úplně fascinovalo, že jako Čech může jako letět do vesmíru. Ale pak jsem pochopil, že tady do vesmíru nepoletím. Nicméně ta láska k tomu vesmíru mě zůstala. No. A pak vlastně jsem ještě teda, jako samozřejmě to bylo nemorováno řadou nějakých neuvěřitelných náhod, ale v podstatě mě to tak fascinovalo, jsem se o tom pořád četl, pořád mě to zajímalo, pak se mě líbila taky fyzika. No a nakonec vlastně jsem po střední škole šel na teoretickou fyziku tady na Přírodovědeckou fakultu a pak jsem zakotil tady ve finále. No. Musím teda říct, že jsem zběhl, protože všichni u nás v rodině jsou lékaři nebo zdravotní sestry a já jsem teda jednu dobu byl černá ovce naší rodiny díky tomu. Ano, řešilo se to doma. No, no jakože jako všichni očekávali, že budu lékařem a já jsem řekl, že teda budu fyzikem, což teda bylo velké zklamání pro většinu rodiny. Jirko, když jsme se bavili o těch lukovských letech, tak jsem měl jako, jsem byl plný odvahy, že se tě zeptám na to, na co se tě chci dneska zeptat. Teď, jak jsi už mluvil o té vědecké kariéře a vědeckém studiu, tak ve mně je trošku malá dušička, ale já se zeptám. Stroj času. Stejně to je furt latentní téma, které se spojuje s vesmírem a ta relativita času a jak to s tím časem vůbec ve vesmíru je, tak pojďme se toho dotknout. No, ono... Je to takové, samozřejmě člověk pořád má ty představy z těch různých vědecko-fantastických filmů, že jo, kde se ty stroje času různě stavějí a tak, jako a nějakých těch jako, i dokumentárních filmů, že jo, ale podle mě ale je třeba i diskuze o tom, jako, co to vlastně čas a jestli vůbec čas je, jestli to prostě není nějaká naše jako, filozofická konstrukce, protože co je tady a teď, že jo, co je tady a teď, že jo. Když jsme se bavili o tom, že nic se nemůže šířit rychleji než je rychlost světla, tak když se něco stane, jak vybavené vzdálenosti ode mě, tak že my dva vlastně, já tě vidím v minulosti, jako ty přicházíš z minulosti, že jo? Sice strašně malinka, ale to minulost, no. Světla jde rychle, a, ale je to vždycky později. A teď jako, co je jako teda teď? Jako to moje teď, nebo to tvoje teď? Jako, jo? A čím víc jsou ty objekty, co je zdálnější, tak tím je to vlastně složitější, protože že když se na nás někdo dívá z nějaké vzdálené hvězdy nebo z nějaké planety, která je hodně daleko mimo sluneční soustavu a měl by třeba dalekohled takový, který by jako byl schopen nás sledovat, že jo? A on se teďka díval na Zemi, tak se vlastně dívá na Zemi, která je stará třeba 70 let, co bylo před 70 lety, že jo? Jasně, jako. A, teď, a co je teda přítomnost? Jako přítomnost je ta jeho nebo ta naše? Jako, jo? Já tomu rozumím. To, co by se tady dělo, k němu letí 70 let ano. A tím pádem on se dívá na 70 let do staré teď, do než to, on se dívá do minulosti. On se reálně dívá do minulosti. Pohled do dálky je pohledem do minulosti. Takže stroj času existuje, ale jenom jednosměrný. Jo? Že jako my se můžeme dívat do minulosti. To ta příroda také vymyslela. Ale nemůžeme se dívat do budoucnosti. Počkej, já ještě... Kdyby, třeba to je úplná kravina, kdyby v nějaké vzdálenosti od nás bylo pomyslně zrcadlo, které by odráželo to, co letí z planety Země, zase zpátky, tak já bych se mohl reálně dívat do minulosti. Na naší planetě. Ano, no. No tak jako to jo. A to nemusí být zrcadlo, stačí jako být hodně daleko, že jako, jo? Takže to taky je skutečně. Jako pohled do dálky je pohledem do minulosti, no. Takže vlastně to, co všechno vidíme v dálce, tak to už dávno se stalo. Jo.
To je právě ten problém, jako co teda je tady a teď a co to teda znamená cestovat časem a co to je vlastně čas a takhle. Je to docela taková filozofická věc a jako cesta do budoucnosti evidentně nejde. Alespoň vždycky jako je taková analogie, že příroda je chytřejší než lidi. Jo. A když to ta příroda neumí, tak to asi nebudeme mít ani my. Jo. To znamená, že vlastně my napodobujeme přírodní jevy ve vesmíru. Někdy líp, někdy hůř, ale napodobujeme je. No to znamená, že když jako nevidíme ve vesmíru jevy, které by jako evidentně ukazovaly, že se dá jako cestovat do budoucnosti, tak to asi nepůjde. Ale to, že se děláme do minulosti, tak to je jasné. No. Pohled na hvězdy je pohledem do minulosti. Protože my reálně vidíme to, co možná už vůbec neexistuje. No ne, to už stále jistě neexistuje. Když se díváme na nějaké galaxie, které jsou od nás vzdáleny stovky milionů let, tak ty vězdy už neexistují, jsou jako pravděpodobnosti. Ale my vidíme. Pro nás a dlouho jako, ještě je budeme pozorovat? Ještě to uvidíme, jo, než se dozvíme o jejich zániku. Ale už tam nejsou a neexistují. Mezi tím se ty galaxie posunuly, že všechno se to hýbe v tom prostoru. Jo, takže to všechno vlastně, oni jsou jinde a jinak vypadají. No, takže vlastně teďka, že byl vypuštěn třeba James Webb Space Telescope a od něho se slibuje, že on teda dohlédne až na ten viditelný okraj vesmíru. To znamená do té nejvzdálenější minulosti, kde vlastně vznikají první hvězdy. A před vznikem první hvězd už nic není. Takže on jako skutečně dohlédne téměř až do okamžiku stvoření tohoto světa. Jirko, a to je fascinující, že jsme byli schopni urobit takový aparát, který tohle umí. No jako to je fascinující nesmírně. Jak se tobě jako v hlavě pracuje s pojmem, že uvidíme na hranice času, uvidíme na hranice toho, před čím nic není? No tak ono, i ten Hubble už dohledal daleko, jo, takže to zase není tak, jako, že najednou bychom otevřeli oči a prozřeli. Jo. Ale ten web, James Webb teleskop má jako fakt jako šanci zahrnout ty úplně nejvzdálenější věci ve vesmíru. No, tak je to zajímavé, protože samozřejmě se ukazuje, že ten vesmír je jako o dost jiný, než jsme si třeba ještě před 50 lety mysleli, že všechno je vlastně jinak. Že jo. Už jenom to, že když se jako bere chování toho vesmíru jako celku, tak se ukazuje, že hvězdy a mlhoviny, galaxie, jak i my lidi, jsme stvořeni vlastně z takzvané viditelné látky, co tomu říká zjednodušeně, ale ta tvoří jenom zhruba 4% hmoty vesmíru. Jo. A 96% tvoří něco úplně jiného. Jo. Třetina z toho je takzvaná temná hmota, to znamená, že to jsou nějaké věci, které skoro vůbec nesvítí, ale přitom jako, mají nějaké gravitační účinky na ten svět kolem nás. Například drží pohromadě tvar galaxií. Prostě když se spočítá i hvězdy v galaxii, to se samozřejmě se nepočítá jedna po druhá, dá se to nějakým způsobem odhadnout. A víš, jaká je průměrná hmotnost jedné hvězdy, tak spočítáš vlastně hmotnost celé té galaxie. Jo? A teďka ona ta galaxie se nějak jako chová, že se nějak otáčí a ze způsobu té rotace jsi schopen spočítat, jako je ve skutečnosti hmotná. A teď se ukazuje, že ty galaxie jsou mnohonásobně hmotnější, než kolik je tam těch hvězd. Takže tam musí být ta temná látka. O kterém to musíme... nic, které tam nevidíme, no. To je to... Částice temné hmoty. Ta hmota prostupuje i námi. Jo? Skrz nás prostě proudí částice temné hmoty. Nevíme, co to je, ale je to 2/3 hmoty ve vesmíru. Což jako je strašidelný, ale jako asi to dřív nebo později objevíme, co to je. No ale 2/3 tvoří takzvaná temná energie, která má právě opačné účinky než gravitační, že gravitace se snaží všechno přitáhnout k sobě. A když jako vlastně došlo k velkému třesku, tak vlastně všechno se to rozletělo a ta gravitace to snaží zabrzdit ten úprk a dřív nebo později by vlastně zvítězila a začala by to přitahovat k sobě a došlo by k takzvanému velkému krachu. No ale při těchto velkoškálových studiích se ukázalo, že existuje nějaká síla, která naopak to všechno odpuzuje od sebe, odpudivá síla, to je ta temná energie. A oni se neví vůbec nic. Jako jim víme, že je, a nikdo vůbec neví, jako, odkud se bere, proč se bere a tak. Jako. No ale tím pádem, jak já to říkám, protože 96% vesmíru vypadá úplně jinak. To, co vlastně studuje astronomie, to je bezvýznamné. Jo? To je prostě ty hvězdičky, to je takové koření, jako nějaké polévce temné hmoty a temné energie. A my vůbec nemáme šajnu, co to je. A to mně připadá děsivější, ne? Že nahledneme k vzniku vesmíru. Jako, jo. Ale to, že prostě, jako my vlastně jsme ve světě, který je úplně jiný. Ale nemáme vůbec představu, jako, jaký je. Jako, jo. To je výborné. To je strašidelný jako přímo, jo? Protože skutečně jak ten Lord Voldemort, jako, že uvnitř nás je úplně jiný svět, jako, to je úplně jako...
To je úžasné. Já mám ještě jednu poznámku, která se váže k tomu, jak jsi říkal, že víme o tom, že ta energie existuje, ale to je všechno, co o ní víme, prostě jinak o ní nevíme vlastně nic. No. To není vlastně poprvé při zkoumání vesmíru, kdy je tu nějaká informace, kterou nelze podepřít jinak. Takové ty situace, kdy dávný astronom říkal, vedle nějaké planety musí být ještě jeden měsíc. Já ho nevidím, nemám, jak bych ho mohl uvidět, ale když spočítám fyzikálně pohyby, tak tam ten měsíc ano, být musí. Ano. Tak bylo. Ano, a takhle vlastně se přišlo na tu energii temnou. Protože jsou vidět důsledky existence a nevíme, co to je. Takže třeba to jednou objevíme, jo. Ale to je skutečně, jako, vždycky se říká, že 20. století bylo zlaté století astronomie, tak 21. století bylo platinové jako století astronomie, protože v podstatě právě díky těm moderním astronomickým dalekohledům, ať už ve vesmíru nebo na Zemi, skutečně jako se dá očekávat, že bude prostě úplná erupce astronomických objevů jako brzo, jo? Že to prostě, a že se nebudeme stačit divit, co se, jako, jak ten svět vypadá kolem nás, jako fakt. Jako ten vesmír je mnohem podivodnější, než si myslíme. A že už teďka to je slušný. Ano, už teďka i na základě prvotního ohledání jsme vyděšení. Jako. Děkuji moc, díky. Ahoj, ahoj. Díky za sledování, věřím, že vás tento díl bavil. Každým lajkem a každým odběrem, které nám dáte, nám pomůžete zvýšit pozice v internetových algoritmech. Předem díky za ně. Pokud byste chtěli dostávat videa dřív, vidět bonusy, mít vliv na hosty a na otázky, které s nimi proberu, pokud byste chtěli moji tvorbu podpořit, pak si zadejte prosím předplatné na herohero.co/Petr Horký. Ahoj u příštího vydání.